radosti. Další pan na hulení, vole. Sando, konec. To si děláme prvně. Konec. Kolo se ti netočí přední. Zapni u závěrku. Thank you.
Gabre. Vím trošičku. Už si na to sedni, jo? Už tolik radosti, hoši. Hoši, v létě po dešti to tu bude fantastické. Už jste tu byli před nějakou